Pro skleník vyberte závětrné místo s pevným a rovným povrchem s dostatkem denního světla. Uchycení skleníku proveďte pomocí kolíků nebo přišroubováním k pevné podložce. Zamezte poškození skleníku padajícími větvemi, sněhem a podobně. Montáž provádějte ve dvou lidech, postupně dle návodu. Vyjměte všechny součásti skleníku z balení a přehledně je rozložte. Drobné díly, jako například šroubky, uchovávejte v misce nebo krabičce. Zkontrolujte kompletnost dodávky porovnáním číselných kódů na štítkách dílů a seznamu v tištěném návodu. Připravte si všechny potřebné nástroje. Vždy postupujte podle návodu. Připravte si potřebné díly, ověřte si správnou pozici a orientaci dílů a pak díly sestavte. Nebudete-li skleník usazovat na podezdívku, je nutné smontovat ocelovou základnu prodávanou jako zvláštní příslušenství. Pomocí rohových spojek sešroubujte čela, bočnice a kotvící sloupky. Následně základnu pevně upevněte k podložce, nejlépe zabetonováním kotvících sloupků do země. Pomocí metru a vodováhy zajistěte přesné vyrovnání základny. Ke spodní liště našroubujte boční sloupky. Na lištu a krajní sloupky přišroubujte příčné vzpěry. Na horní konce sloupku a vzpěr našroubujte okapovou lištu. Stejně sestavte i druhý bok. Ke spodní liště přišroubujte všechny čtyři sloupky a příčné lišty. Na ně pak našroubujte horní lištu. Do štítu zadního čela našroubujte krajní střešní sloupky. Ke spodní liště přišroubujte všechny čtyři sloupky a příčné lišty. Na ně následně přišroubujte horní lišty. Do štítu předního čela našroubujte krajní střešní sloupky, dveřní lištu a kolejníčku. Konstrukci rámu spevněte rohovými sponami. Sestavte k sobě boky a čela a sešroubujte je k sobě v místech spojů sloupků, horních lišt a spodních lišt. Hřebenovou lištu přišroubujte ke krajním střešním sloupkům. Mezi okapovou lištu a hřebenovou lištu namontujte střešní lišty s předpřipravenými šrouby pro uchycení střešních vzpěr a okenního parapetu. Následně našroubujte střešní vzpěry a okenní parapet. Teď usaďte konstrukci na základnu a přišroubujte ji pomocí úchytek. Ke dveřním sloupkům postupně přišroubujte spodní hranu s kolejníčkami, dvě střední lišty a horní lištu s kolečky. Na dveřní sloupky nasaďte zarážky a na horní lištu sestavte aretaci. Nyní dveře nasaďte na kolejničku a profil spodní lišty. Namontujte šroub sloužící jako zarážka a na konec kolejničky namontujte pomocí šroubu, matky a distančního válečku vzpěru kolejničky. Urovnejte dveře tak, aby se pohybovaly volně bez odporu. Sešroubujte boční a horní lištu a do vzniklé konstrukce zasuňte okenní desku. Rámeček uzavřete přišroubováním spodní lišty. Na tu následně našroubujte otevírání okna. Okno zasuňte do profilu hřebenové lišty. Upravte pozici okenního parapetu a přišroubujte na něj zarážky. Rozstřiďte si desky a nasaďte je do příslušných otvorů. Dbejte na správnou orientaci stran. Desky uchyťte navlečením pružných spon a zajistěte je pomocí šroubů. Na volné konce sloupků a na konce okapových lišt nasaďte plastové kryty. Skleník vždy uchyťte k podložce pomocí kotvících kolíků nebo přišroubováním k pevné základně. Zkontrolujte správné sesazení všech dílů, uložení desek a dotažení spojů. Nyní můžete případně nainstalovat dodatečné vybavení skleníku, jako jsou poličky, automatické otevírání okna, stínící sítě, zavlažování a podobně. Čistění desek můžete provádět slabým roztokem mýdlové vody a následným opláchnutím čistou studenou vodou. V zimním období pravidelně odstraňujte sníh ze střechy skleníku. Tím předejdete možnému poškození skleníku vahou sněhu. Doporučujeme skleník zahrnout do pojištění nemovitosti. V případě živelné pohromy se vyvarujete ztrátám vzniklým poškozením skleníku.